Na Prokopa Brázdu stíhacího pilota 313. perutě Royal Air Force zaspomínali v sobotu 2. července ve Velešíně. Pětní akce uskutečnil před jeho rodným domem, na kterém se nachází také pamětní deska. Historie Prokopa Brázdy a jeho života a osudu je taková, že každý rok od roku 92 se tady scházíme a u jeho pamětní desky probíhá pětní akt, ale letos jsme se to snažili trošku změnit, protože Prokop Brázda by se dneska dožil 101 let, pokud by se jich dožil. A nechceme to dělat jako pietní akt, kdy padnul, ale oslavu jeho narozenin. Prokop Brázda byl veřejnosti představen i formou fotografií a předmětů z jeho pozůstalosti. Prokop Brázda byl mladý kluk, který byl vlastně členem aeroklubu v Budějovicích. Byl jako podůstojník vyřazený jako pilot a vlastně po obsazení republiky okupantama emigroval přes Polsko do Francie. Tam se chviličku zapojil do bojů ve Francii, pak přešel do Anglie, prožil bitvu v Anglii a 24. dubna ho sestřelili. Doprovod ještě měl od spolubojovníka Jíchy, který ho dovedl až na břeh, ale tam bohužel spadnul, havaroval a zahynul v letadle. Velkou pozornost vzbuzovala maketa stíhacího letounu Spitfire, která byla postavena v životní velikosti. Jezdíme s tímto letounem po celé republice, byli jsme i v zahraničí. V podstatě snažíme se, aby se na naše letce nezapomnělo. Myslíme si, že celý národ má být ještě pořád i dnes, ještě pořád za co vděčen. Já se musím zeptat, jakou dá práci ho sestavit? No, sestavení je otázka asi 2 hodin, ale samozřejmě to je jenom taková ta špička ledovce. Musíme dělat údržbu, musíme připravit nákladní vozidlo. Jako celkově se toto času zabírá celkem dost v sezóně. Tedy. Cílem akce bylo celkově upozornit na československé válečné letce. Velešínská kapela Fontanella přichystala v srpnu na místním koupališti Birthday Fest a byla to pořádná narozeninová oslava, při níž se sešla široká muzikantská rodina. Tak my máme to takový trošku tematický. Jsou to příbuzný kapely s náma, ale to neznamená, že žánrově, protože v každé té kapele je nějaký náš příbuzný, protože už hrajou naše děti, pochopitelně. Takže ta první kapela byla ze svatého Jana, která se jmenuje Nohama z hůru, kde hraje synovec našeho bubeňka. Teď se připravuje dětský pokojíček, to už je známá velešínská mladá kapela, kde hraje na housle syn našeho basisty, vlastně nedorosta Ondřej. A teď nově tam hraje můj synovec David Bartizal, takže to je další příbuzný. Potom přijde skupina Alike, ve které hraje můj syn na violončelo a syn jednoho mýho dobrýho kamaráda píše písničky a dává tu kapelu dohromady. No a potom přijde Fontanella se svýma starýma hostama, s lidma, který od začátku zpívali a hráli s náma, tak uděláme si takový mejdan. A sejdou se úplně opravdu všichni, kteří tou kapelou za těch 20 let prošli? No, úplně asi ne, ale skoro jo. Bude nám tam chybět ten první bubeník, který s námi hrál chvilku a vůbec na něj nemám žádný kontakt, takže jsem ho nemohl pozvat, prostě jsem se ho nedopátral. A jinak většina těch lidí, která to nějak ovlivnila, tak tam je. My jsme hráli vlastně dlouhou dobu s manželem Hrdličkovým a folk, s Lastíkem Nedorostem. A potom ale už jsme chtěli, aby se nějak vyvinulo, protože jsme vyšli z Big Beatu jako a za toho komunismu se to moc hrát nedalo. Nebyly věci, nástroje a tak ani bubeníci tenkrát moc nebyli. A tak jsme potom po revoluci jsme dostali nabídku nahrát písničky těch manželů Hrdličkových. Tak jsme dali dohromady takový seskupení a nazvali jsme ho Fontanella. Ale počítáme to od toho, kdy vlastně přišel elektrický kytarista Petr Busta a začali jsme hrát blues rock. Nejdřív jsme skládali nějaký svý písničky, natočili jsme 2 desky, pak ale ty kluby začaly být jako divný a bylo to takový, lidi nechodili, nikdo nechtěl nic zaplatit, tak jsme začali lidi slyšet na ty cover verze a na takový ty revivaly, tak jsme začali hrát písničky, které nás vždycky bavily a teď hrajeme teda k těm našim písničkám i cover verze známých Big Beatových věcí. V kavárně se bojí malý nikdo mi za ní neručí. Někdejší členové kapely rádi zaspomínali na dobu svého působení ve Fontanelle. Hrál jsem tam 10 let.
A na co? Na kytaru a dneska si s nima zahraju. A po 10 letech? No, po 10 letech, po 6 asi. A jaký jsou to vzpomínky? No krásný, je to kus života. Hodně příznivců přišlo i na dětský pokojíček. Znám je, ale oni hrajou písničky mýho mládí, ale už je to mě moc hlučný, jo. Kdyby to trošku brali, já jim to říkám pořád, oni hrajou písničky, nádherně hrajou písničky, ale ten Rambajs už mi nesedí. Tohle je fajn, tohle už nesu ještě moje uši, jako jo. Na koho jste dneska přišli, na jakou kapelu? Na pokojíček. Na dětský pokojíček. A věděla jsem, že si zpíváte, takže je to oblíbená kapela, oblíbená písnička. Tak já tam mám bráchu, takže... Já to mám taky naposlouchaný z auta. No a jejich starší kolegové Fontanela, znáte taky nějaký ty písničky? No já tam mám strejdu. Přišla jsem na Fontanelu, protože ji znám už těch 20 let asi tak, co hrajou. A mám ráda i dětský pokojíček a tak. Hlavně jsem přišla za lidma tady. Multižánrový festival Houpačka, který se koná v areálu U Hamerníků ve Velešíně, tady má dlouhou tradici. Lidi baví a především pomáhá. Výtěžek vždy putuje spolku Metoděj. Protože metabolická vada není v dnešní době zavedena v žádné té tabulce, tak vlastně daná rodina nemá právo na žádné příspěvky. Tak se rozhodl spolek Metoděj, že právě on bude podporovat, on bude pomáhat a on bude přispívat těm rodinám. S kolika takovými rodinami spolupracujete? To se nedá úplně přesně číslem vyjádřit, protože jednak spolek se zúčastní různých takovýchto akcí, jako je letos Houpačka, kde výtěžek právě putuje buď to konkrétní rodině nebo konkrétní nemoci, ale také spolek financuje různé nemocniční zařízení, výmalbu různých pokojů dětských nebo kupuje přístroje pro nemocnice, takže nemůžeme přímo říct počet těch dětí, ale bude jich mnoho. Po několik let se tady lidé scházeli, aby podpořili Adélku Panochovou. Jejíž nemoc vyžadovala 24-hodinovou péči. Já bohužel akorát musím tedy říct, že Adélka se naší Houpačky bohužel nedožila. 2. srpna na následky té choroby zemřela. My samozřejmě i tady ta Houpačka je konaná její počest a na její uctění její památky a samozřejmě dál budeme spolupracovat s Metodějem, který nám vybere další akutní adepty, který by ten výtěžek měli dostat, takže to samozřejmě se od nás ještě lidi v různých médiích dozví, kam přesně ty peníze putovaly. V zahradě plné atrakcí a stánků mohli lidé načerpat informace o potravinové bance nebo přispět v dobročinném bazaru. Děti vyzkoušely neobvyklé atrakce, které prověřily jejich šikovnost a odolnost. Organizátoři festivalu sázejí každý rok na originalitu a návštěvníky překvapují vždy něčím novým. Jsou úplně jiné exibice i workshopy, máme tady třeba příklad parkour a free running z Prahy, Jojo Boys, kteří předvádějí s novým jojem neskutečné čísla. Budou tady samozřejmě další nové alternativní kapely a spousta atrakcí i benefičních prodejů. Opravdu většinou se snažím, aby to bylo nové a nové. Letos se setkala s velkým úspěchem ukázka parkouru, kde aktéři využili jako improvizované překážky nejprve děti a potom i vrak auta. Každý rok se vybraná částka na podporu dětí s metabolickými poruchami zvyšuje a jihočeský festival Houpačka přispívá několika desítkami tisíc korun. V areálu Velešínského jihostroje probíhaly celé léto práce na zateplování dalších výrobních hal. Práce nyní vrcholí. My jsme, dá se říct, před dokončením, před termín dokončení plánujeme na říjen. A na strávnu tady už vidíme, že máme hotovou a teď opravujeme naší hlavní administrativní budovu. Tam je to v plném proudu. Jak dlouho trvala práce právě na té nástrojárně? Věnovali jste tomu celé léto? Probíhalo to přes celé léto, zhruba 3 měsíce. Tak vyměnili jsme okna, komplet se zrekonstruovala fasáda a opravila se střecha. Největší pracovní ruch je teď patrný na hlavní administrativní budově. Zde se bude také vyměňovat střešní krytina, plus dáváme té budově nový kabát, včetně tedy zateplení.
Bude potom esteticky také vyvedena v té modré a bílé barvě v barvách jeho stroje? Tak bude vyvedena barvách jeho stroje, akorát, že to nebude barva bílá, ale stříbrná. Ta administrativní budova by měla být hotová do konce října. V areálu jeho stroje jsou také viditelné výkopové práce. Ty jsou nutné k dokončení další etapy decentralizace systému vytápění výrobních i nevýrobních prostor. Do výkopů bude uloženo plynové potrubí. V každé budově bude instalován nový plynový kotel. Nahrazením centrálního parního systému vytápění dojde k výrazným úsporám nákladů na energie. Další hudební událost se uskutečnila 27. srpna ve Velešíně. Tentokrát se setkali příznivci bluegrassu. V zahradě u Zlaté růže se dobře bavili a muzikanty často odměňovali potleskem za povedená sóla. Bluegrass není v hudební historii žádnou novinkou. O to zajímavější je, že festival má mladé pořadatele, tedy spíš pořadatelky. Máme vlastně už 6. ročník bluegrassového festivalu. Bluegrass je vlastně hudební styl, který pochází z Ameriky. Není u nás moc známý, tak se snažíme vlastně ho zpopularizovat a předvést lidem vlastně, co to bluegrass je. A kolik jste dneska pozvali kapela odkud odevšad? Tak, máme tady 8 kapel, máme tady třeba Loutskou kapelu z Luk nad Jihlavou, Pražskou kapelu, Píseckou kapelu Quintet Písek, což je taká každoroční vlastně kapela. Nechyběl ani host z Holandska a poprvé se představili také pořadatelky a spoluhráčky v sestavě pojmenované John Beer. Kapelu jsme založili loni vlastně před festivalem, protože je docela problém najít první kapelu vždycky na festival, tak jsme si řekli, tak to uvedeme si to sami. A s tím, že loni jsme hráli v jiné sestavě a trošku jiný žánr, nebo nějaký spíš do folku, pak jsme obměnili sestavu a teď se snažíme ten bluegrass opravdu tradičně podávat lidem, jak umíme. A takže obsazení je jaké a jste všichni z Velešína? Z Velešína všichni nejsme, z Velešína jsme vlastně jenom my s Janou a přibrali jsme kluky, bráchy, který jsou z Kameňáku a vlastně obsadili nástroje, mandolínu a banjo, který nám chybělo. A co repertoár, převážně americký nebo taky nějaké vlastní české písně? Vlastní písně se tvoří, snad už brzy s nima taky vylezem, ale zatím teda kopírujeme starý tradiční bluegrass z 50. let. Domácí kapela John Beer po svém vystoupení přenechala pódium hostům a bluegrass zněl Velešínem až do pozdních nočních hodin.